Mička Brand. Typ VH1544X/1. Porucha horního ramene. Řekl bych, že u těchto míček to bude klasika. Tohle rameno bez tohohle stojí 1425 korun. Originál do Brand. Tady je vidět kroužek, že je vymačkaný úplně. Takže to rameno takhle lítá vlastně. Kroužek se dá rozpůlit. Takhle vyjmout. Protože jsme koumáci, tak jsme našli, že Gorenje Mora 40, tohle 60, má vlastně stejný rameno. Tohle je stejně dlouhý. Kroužek je úplně stejný. I s poštovným za 171 korun. Tohle bez poštovního za 1425. Kroužek stejný. Zkusíme udělat výměnu. Protože ono to pasuje. Ale není to úplně napevno. Přece jenom originál je pevnější. A nám bude stačit, že pasuje kroužek. Tak. Kroužek je navlíknutý. A jedeme. Jediné, co jsme vlastně potřebovali, byl ten kroužek. Tady je vymačkaný tady u toho. Hodně. To vidíte, jak je to úplně ze šikma, že to zaleze až do toho zámečku. Je to domíčky, jak jsem říkal, Gorenje Mora. Typ RM60 71 17 46 horní rameno Mička Gorenje Mora.